to budete mít na mým profilu, že Autocross Europe Live Pamus v plné kvalitě, ale až zítra, až budu na pořádný vypíně někde. To nahrávám na druhý zařízení tady. A pojedeme na nižší kvalitu na Facebook živě. Ještě. Jako vždycky a řekneme si roč. Můžeme si říct roč na finále Superbuggy. Pafány, Grenci, Stavíček, to je první lajna. Bartoš, Jordán, druhá řada. Anat Letoš, Tube a Bartelen, třetí řada. A Bous a Murat, čtvrtá řada. To je těžká třetí lajna. To jo? Tří naší mají v zádech Štubeho, Anakleta a Bartelena. Jak dožije tam Anakleto, Kuba a? První je Grencis. No a Grencis je s nima první lajně. Vidíš, jo? No ten Grencis byl první, vybíral, nebo Tafány? Tafány vybíral jako první. A oni si ten vnitřek neberou. Do toho vnitřku nechodí. A většinou zbývá. A už to tam burácí, Superbuggy bude startovat. A bylo odstartováno, Superbuggy je na trati. To tady zůstal stát proti směru. Grencis vede, druhý je Tafány. Třetí je Jordák, ale Jordák taky dostal spoustu ran do startu. Štube jede čtvrtý, ale má nějaký poškozenou třetí nápravu. Kuba Kubíček zahajuje stříhací jízdu, ale má poškozený auto, to vypadá. Bartoš tam ztratil hned tady vzduchem, nevím, co se tam stalo dole. A ještě, myslím, Murat s někým bojuje, teďka řezali tam do sebe. Tafány má taky poškozený auto.
Bartoš. Petr Bartoš je až na sedmý příčce. A kde jsi tam na pány? To je Jokoj! Jako prase! A teď tam spolu kolidovali! Radek Jordák jde na druhou pozici! Nejde, Krencis to už má! Ale Radek Jordák napojuje s Krencisem! Teď se srazili! Jordák s Krencisem se srazili a Jordák nejede! Jordák nejede, je tam Krencis! A na druhý příčce už je Štube! Jordák je až pátej! Jordák tam měl velkou kolizi s Krencisem a má prázdný kolo, to vypadá. Jordák nemá zadní pneumatiku, levou zadní, ale to se nečeba jen dá. A znovu souboj! Štube Krencis! To jsou rány, jdeme do druhého! Tak Radek Jordák jel na skvělý příčce, pak se propadl, Štube jde do vedení! Už vede! Partelen je třetí. Tafán je čtvrtý, Jordák je pátý. A je konec. Takže Štube zase ukázal, že je opravdu mistr. Tyhle, tak to byl závod, ale pro nás ne moc dobrý, ale masakr jako prase. Takže vyhrál nakonec Štube. Takže jsme viděli finálovou jízdu plnou zvratů, změn. Krencis má dobitý auto, Tafány má taky rozsekaný auto, ale dojel to, všechno na něm lálo. Štube byl taky odlučený. Radek Jordák má taky něco vzadu špatně po těch ránách. Takže se loučíme z Francie ze Santigny a teďka se budeme týden přesouvat do Itálie, do Maggiore na poslední závod. Ještě si řekneme to pořadí. Štube, Krencis, Partelen ve finále tady. To je fitness, to už se po té náštaně ale byl to strašný mazec to finále, viděli jste to. Takže čau, za týden v Itálii se spoustou z vás se potkáme asi osobně. Se zbytkem se uslyšíme a uvidíme. Sakrát ho tady, tady ho zavřeli za tajce a tamhle jsem mu otočil ten, ani mu Bartoš byl asi šestý. No hele, stejně ponesu Tomášovi pitlounům powerbanku, tak jim tam vezmeme tu tašku, jo? Potom. Vážení, na shledanou za týden. Na shledanou. Taky, taky. Nejedete domů? Ne. Ne, tady do zítra minimálně. No taky nejedeme domů. Tohle bordel? Prababuška.